Ahoj děti, těšíte se, až budete moct zase do školky? Slyším, že většinou křičíte ano. A já vám teď přečtu, jaké to bylo, když šla do školky poprvé malá opička. Opička Ola má mladší sestřičku, opičku Zuzíka. V září byl pro ní velký den, protože šla poprvé do školky. Nejdřív se hrozně těšila, ale pak se začala bát. Držela se mámy za rukáv a že prý nikam nepůjde. Čeho by se zbála, ve školce je to přeci bezva, povídal jí vosák, který už chodí do školy. Když jsi šel do školky poprvé ty, taky se zbál a ke všemu jsi bulel, připomněla mu vosička. Nebulel, hájil se vosák. Bulel, škádlila ho vosička. Nebulel, vztekal se. Bulel. A takhle to šlo pořád dokola. Co se tu dohadujete? Jste jako malí. Když jdou děti někam poprvé, tak mají prostě strach, protože to tam neznají a bojí se, že se jim bude stýskat, vysvětlovala jim Beruška a Luška. Tak vidíš, řekl vosák vosičce. Ve školce je spousta hraček a jsou tam zase jiné, než máš doma. Taky je tam hodná paní učitelka a ta tě naučí plno písniček. Bude si s tebou malovat a vystřihovat. A hlavně tam jsou kamarádi, se kterými se budeš moct pořád hrát, konejšila Beruška opičku a utřela jí slzečky. Jenže mě se bude stýskat po mamince, natahovala opička. Ve školce ti to při hraní uteče tak rychle, že se ani nenaděješ a budeš zase doma s maminkou, slíbila jí Beruška. A protože je opička zvědavá jako opice, tak se šla do školky podívat. Zjistila, že má Beruška pravdu. Tolik nových hraček, hodná paní učitelka a spousta kamarádů, se kterými tolik dováděla, že si ani nevzpomněla na nějaké stýskání. To byl bezvadem, řekla potom mamince, když pro ní přišla a ještě jí zaspívala písničku, kterou se ve školce naučila. A písničku školkovou si s námi můžete děti také zaspívat. Je na našem YouTube. Tak papa děti.